Proč to musí být na výšku? Rý. Nevadí, nicméně vítejte u dnešního videa z nové Supercell hry Clash Mini. Já jsem vám v posledním videu říkal, že příští video má být video 500 a mně asi nevyšly počty, protože to video, které jsem vydal, je z nějakého důvodu 498. Nechápu to tak, jak se to stalo, ale moc mi to jako nevyšlo v počtu, tím pádem tohle video se ještě vleze a video 500 by mělo být až příště. Což doufám, že se mi to neposere a že prostě já nevím, že to není jenom opožděné, protože by mě jakoby trošičku naštvalo. Kdyby jsem zjistil, že tohle je video 500 teďka, jo. A to je jedno, příští video, prostě já se děje, co se děje, příští video bude to z toho speciálu za 500 videí, no prostě. Kam při nejhorším to nebude přesně 500. Video, jo. Jakoby nic horšího se nestane, jenom jsem to chtěl přesně. Dobře, takže, co máme dělat? This is the Clash Mini Game Board. Where our epic battles are found. Já to budu odškrtávat, co tohle, to je Magic Archer, vole? Co to je? Clash, pojď, kam, no co? Je, kámo. Já nevím, jestli to tak upgradely, ale já si to pamatuju jako, že si mě, nebo jakoby úplně v tom prvním pohledu, mám pocit, že to vypadalo jakoby, že máš skládat, jakoby, že to byla taková ta typická hra, že máš skládat tři a to se, za to pak jakoby se ti prostě něco uděláš, když skložíš tři sobě nějaký stejný postavy nebo něco, ale vypadá to o dost zajímavěji teda. Popravdě, teďka po dotočení toho videa, teďka během editu, reálně před chvílí jsem se na to díval, jestli to tomu bylo fakt tak podobný, nebo co. Reálně se to tomu absolutně nepodobá. Reálně nechápu, proč jsem měl v hlavě zafixovaný, že to je taková ta typická hra, že máš skládat něco a dostaneš za to body, nebo něco, nevím, já ve hry nikdy moc nehrál, ale nevím, proč jsem to měl zafixované takhle v hlavě, sorry za to, ještě párkrát se o tomhle v tomhle videu zmíním, ale protože jsem zmatený, já jsem se jako seriously myslel, že to tak mělo být. Nevím proč. Sorry. Já tady dalšího Magic Archera. Je to Magic Archer, doufám, vypadá to tak hodně. Pojď, kámo. Jo, to je Magic Archer jak vyšitej, to sedí. To sedí i těmi střely. Hezky, hezky. Vyhrál jsem. Ne, ještě ne. To má jakoby tři týry. Nevím, co mám dělat. Dobře, tak dám tohle asi. A dám teda tohle. Bum. Co? Trigger at the start of battle. WTF? Totálně jsem to nepochopil. A Spear Goblin vypadá celkem OP, jakoby oproti jiným hrám, jakoby to je strašný trash, ale tady to vypadá celkem dobře. Vyhrál si tři hry, což znamená, vyhrál si svůj první zápas. Woohoo! Mini Legend, no tak to jsem zvědavý teda. Teďka na teda asi třetí win. Ano. You won your first duel. Who's a hero as your reward? Co z toho může být nejlepší, já se v tom nevyznám. Mě tohle láká, protože tohle mi nic nepřipomíná. Tohle je Archerka, tohle je Barbar a tohle je něco nic, možná z Clash of Clans něco, nevím. Clash of Clans jsem nikdy jakoby nějak šíleně netryhardil, když jsem ho jakoby hrál hodněkrát, jo. Já si to vezmu, nebudu to tak lik hrotit. Dobře. Nick, kámo, jak se budeme jmenovat? Budeme se jmenovat klasicky Neptun, bo jako v každý Supercell hře. Já mám pocit, že se snad v žádný Supercell hře ani nejmenuju jinak. Možná v Heyday. V Heyday se asi jmenuju drobně jinak, ale jenom drobně. Jinak mám pocit, že ve všech Supercell hrách se jmenuju stejně. 500 coinů, to znamená, máme 1000 coinů, tady nějaký další box teďka. Výborně, dostali jsme asi nějaké pavry, nevím, hodně zajímavé teda musím říct. Já mám pocit, že ještě vyšlo Clash něco. Boom Beach Frontlines, mini peka, ty vole. Ok, o mini pece jsem dlouho neslyšel. A něco se mi unlocklo. Zatím ta hra opravdu vypadá celkem zajímavě. Počkej, tady je ještě dalších jako 5 odměn, jako by 4 teďka. O, můžeme upgradenout tuto postavu. Magic Shield, ok, tam je nějaká její schopnost, asi nevím. To je miner? To je miner, kámo. Tady to nejsou nějaký legendy, tady je úplně jedno, co dostaneš. Toto mi přijde úplně na random. Reálně před chvílí jsem hrál s Magic Archerem a teďka jsem dostal minera. WTF. Ale líbí se mi, že to je na styl Clashka, že tady máš elíky. Nebo minimálně to tak vypadalo. Že tady máš prostě ten stejný výběr toho. Pojď, co pak tady máme dál nějakou legendu zase. Magic Archer, ty vole, zrovna jsem o něm mluvil. Jo, je to Magic Archer, máme to tady potvrzené oficiálně, ještě nějakou legendu, vole. Mega Knight třeba, vole. Wizard, ok, Wizard je fajn. Teda nevím, ale hádám, že jo, ve většině jakoby hrách Supercell je Wizard celkem dobrý. Mám pocit, že dokonce i v Clash Heroes byl celkem dobrý, když to Kubo hrál. A nejsem si tím jistý, popravdě. To nevím, jestli se to nepletu s někým jiným. Jestli tam vůbec byl, jsem si skoro jistý, že jo. To je jedno. Ok, něco jsem zase dostal, nějakou schopnost, druhou schopnost. Ok, to je všechno, co jsem dostal, kamo. Tohle je box jako prase, popravdě. Takhle
kdyby vypadaly boxy, vole, v Bravku, protože mě to připomínalo jakoby tak trochu, mám pocit, že jich bylo 7, nechci se mi to počítat, ne, vypadá to, že 8. Stejně jsem to počítal, protože jsem říkal, že to nechci počítat, když jsem to pak počítal. Nicméně na obchodu Play to psal, že to má staženo jenom 1000 hráčů, takže jsem opravdu jeden z prvních. Já jsem před chvílí přišel ze školy a jakoby mám štěstí, že jakoby mám někoho, jako je Kubo, co mi to jakoby okamžitě napsal, že už to vyšlo. Kubo je strašný frajer. Kam takhle, kdyby fungovaly boxy v Bravku, mě to strašně připomíná jakoby 8 boxů v boxu. Ne, mě to připomínalo, že jsem otevíral několik těch boxů, než je to byl jeden box. Nicméně máme level 2 a dostali jsme 10 gemů a 100 coinů. OK. Máme tu questy. Change your deck to Inklot Magic Archer. Co znamená Inklot? This quest need your newest mini. Jo takhle, jakoby máme tam prostě dát Magic Archer a to je všechno. Jasný, chápu. Pohodka, pojď, co dostanu 100 coinů. Jako to můžu odklikávat rychleji. Aha, OK, to možná nebude takový problém. A 10krát tady tahle postava. Počkej, co jsem tam měl v tom questu? Proč mi na to nejde kliknout? Já musím teďka podle toho. Ale můžu upgrade do tohoto typka, nebo typku, ne, to je spíš typka, asi hádám. Jdu zpátky teda tu, tady questy. Jo, aha, tak my jsme ten quest plnili. Use challenge coin to play a ranked match. My tu máme nějaké to je to vedle těch gemů. Game mods. Switch on to select ranked mods. Tak dáme asi ten duel. Evil Fusil je náš protivník. Počkej, takže tady máme dát něco. Tak dáme tu třeba toho. A jo, my fakt máme Elíky. To je hustý. On zmizel. Ne, aha, už je tady. Pojď kam, chcípni. No, kdyby ten goblin byl trochu dál, tak ho ten Magic Archer i trefuje. Pojď kamo, zabij ho, yes. Máme první win, round 2. Minipacku si chci zkusit, kamo. Strašně chci vědět, jak funguje minipacka v této hře. Já nevím ani, jak se vyplatí, kam jí dávat. Protože se mi ta hra zatím líbí. Jakoby Everdale jsem přestal hrát po týdnu. Já věřím, že to bude aspoň něco jako Clash Quest, což Clash Quest jsem hrál třeba necelý měsíc a pak jsem se na to vykašlal, protože mi nešel jeden level. Ale jinak mě to jakoby baví doteďka, jenom mi to prostě už nejde. Jakoby dlouho jsem to nezapl zase. A jeje, to jsem asi prohrál. Já mám pocit, že tohle máme první lose tak trochu. Jejda, tak on má první win. OK, zatím se mi to líbí ta hra popravdě. Určitě to bude lepší než Everdale. Jdeme tady tohoto a dáme ho tady. Nevím, jak to pomůže, já fakt nevím, kam je dávat zatím. Jakoby moc, počkej, můžeme dva? Počkej, tak já tam dám toho Magic Archera druhýho. Ne, já ho jako upgradenu. Počkej, tam můžu ještě tohoto dát. Tak já ho tam dám, že jo, když tam můžu za všechny, tak proč je tam nedat? Pojď, kámo. On se zakopal ten miner. Hezky. Kámo, jak poskakoval, to byl roztomilý, lol. Tohle je win, pojď, Mindre, pomož, kámo, jak poskakuje, to je cool. Yes, druhý win a ještě jeden win, pojď. Round 4, koho tady máme? To tady můžeme dát všechny, ne? Upgradeneme peku, dáme tu Wizarda, upgradeneme Wizarda, už to začínáme jakž tak chápat tu hru. Jo, čekáme na týpka, nebo jakoby už je odpočet a předtím jsme asi čekali na týpka. Mně se to mega líbí, ta hra, já si nemůžu pomoct. Já jsem poprvé měl, jakoby od začátku, kdy se oznámily ty hry, tak jsem měl, že nejvíce těším na Clash Heroes, druhé místo Clash Quest, třetí Clash Mini, protože na začátku jsem vám popisoval, to vypadalo jako ta klasická hra, jakoby prostě trash hra, kde máš poskládat nějaké tři kostičky vedle sebe, jenom tady by to bylo jako karty z Clashka a za to dostaneš něco a máš jich dát co nejvíc nebo něco takového. Já nevím, možná ze mě můžete mít teďka srandu, ale já jsem to tak fakt chápal, když jsem to viděl poprvé, jo, nevím proč, nebo minimálně takhle si to pamatuju. Nicméně máme tady win, takže teďka dostaneme zase asi nějaký ultimátní box. A zároveň jsme unlockli quest. Co pak tady máme? Boom, oříšek? To bylo, vtf. Ježiši, giant skeleton, to je, ne, kámo. To, jakoby třeba tady bude trošku lepší, ale v Clashku je to takový trash. Nebo jakoby on ne, že by byl špatný, ale když to hraje proti vám, tak je to taková Shelly nebo Edgar v Bravku. Protože já jsem to řekl jenom z důvodu, že jakoby předpokládám, že moje komunita je spíš Bravko a nevím, kolik z vás jakoby hrálo Clashko, což věřím, že hodně, ale nevím, jestli všichni, jo, tak jsem to radši řekl. Něco mi to píše, já neumím anglicky, ale jakoby já mám v plánu umět anglicky a potřebuju brát content ze zahraničí, aby to někoho zajímalo. Tady si mám jako něco kupovat, jo, jakoby já nevím, co je SEK, protože jakoby to je asi nějaká švédská jména, měna, já se z toho nedostanu. Jo, dostal jsem se s tím šipkama zpátky, já se zkusím toho Giant Skeletona. A kdo byl takový nejhorší, to Spear Goblina bych tam nechal, co to je, what the fuck. Jo, mám jako selectlýho, tohle hádám, že je takový ten hlavní, já nevím, kdo se mi nelíbil, ale já bych si chtěl zkusit toho Giant Skeletona. Je toho Spear Goblina.
zkrátka, vyměním tohoto, okej, okay, ano, to ještě, tu jsou skiny, nekecej, nekecej. Kámo, Miner má nějakýho skina, který je podle mě pěkný, když je takový nic moc. A Magic Archer taky má. Jako nic moc, ale jakoby líbí se mi to popravdě zatím. Tady si můžu něco unlocknout. Tady je pás už ze startu. Ježíša, zase jsem se tady dostal. Popravdě doufám, že v Clash Heroes nebude hned ze startu. Že tam ze startu budeme mít nějaké boxy a budeme si to moc jako užívat. Jakoby, protože já jakoby počítám s tím, že pokud to nebude ze startu dřív nebo později, tam ten pás bude a rád bych chtěl, aby tam byly nějaký boxy, jako byly v bravku. Nicméně mám tady něco, takže mám další boxík. Wizard, okej, okay. To je všechno, to bylo úžasné. Jak to sjedu pryč, ale what the fuck. Já jsem dač fakt čipku zpátky, to je to strašně špatně promakaný. Tady je leaderboard a jakoby zatím, jakoby to vypadá divně. Jak jako My League, já jsem v nějaký lize připojený. Co je tady? Monk, Countess. Nevím, co to je. Tady je free něco, jsem viděl v shopu. Kde to máš? Tady 5 challenge tokenů. OK, tak to si teda vezmu. Mám jich 8 teďka. Hezky pěkně. Zajímala by mě hodnota těch gemů, ale já fakt nevím, jakoby švédská jména, jak se bere. Se mi to líbí, dáme asi poslední hru. A to nejsou ani žádný trofy nebo něco. Co máme za questy? Kámo, ale ty questy jsou hustý, popravdě. Zabij 15 enemies, asi teda. 5x použij minera, 9x vyhraj, použij 3 challenge coiny. Já vám, že nemusím ty boxy otvírat hned, že bychom si mohli udělat nějaký šílený opening v příštím videu. To by bylo hustý. Já si teď tak jakoby budu screenovat všechno, co mi bude padat, pokud se tomu nevyhnu. Pravděpodobně to baví a strašně doufám, že vás to bude v rámci možností bavit taky. Třeba potřebuji vyus, kámo. Já nechci jakoby vyhrožovat, ale ono je scenekli i nechytne žádná Supercell nová hra, tak já nevím, jestli tady třeba na jaře ještě budu, popravdě. Já si totiž úplně nedovedu, budu k vám upřímný, nedovedu asi představit další rok v kuse točit jakoby třeba bravko, jo, než vyjde něco jakoby novýho. Možná to nebude úplný konec, ale jenom nějaká delší pauza, ale tohle bylo rychlý, ale. Ale jakoby je fakt možný, že jakoby tady už jako upgrade Wizard nebo Minera, upgrade Minera. Já fakt nechci vyhrožovat, ale jakoby já nevím, jestli, já budu hrát bravko určitě, ale nevím, jestli ho dovedu představit to třeba další rok kuse. Sorry, jo, Miner je hodně OP, kam mě by zajímalo, jaký jsou tu rarity, můžu to nějak zjistit. O Minera si nebude. Bude legenda. Jestli tady vůbec nějaký rarity jsou, jakoby. Pojď, zabij ho! Ne! Ne! Kam to bylo těsně jako prase, on vyhrál. Ne! OK, co pak tady máme teďka? Giant Skeletona, toho tu dáme. Tady. A tři elíky, co upgradeneme? Upgradeneme to Viza, anebo to upgradeneme Goblina. 3, 2, 1, boom! Clash, pojď! Vyhraju, ale já si věřím. Co ten ženská, on chcípná, bude tam bomba? Yes, kámo, ale nedával takový damage jako v Clashu. Nebo minimálně mi to přišlo, jestli jsem to zaregistrovat, každopádně tohle je win. Let's do this. Jak se mi nabíjí elíky, to je podle toho, jestli vyhraju nebo ne? To mi taky, když tak můžete napsat do komentu. Mám 7 elíků, tak to můžu upgradeu úplně všechno, kámo. 2x upgradeu Wizarda, upgradeu Goblina. OK, to je OP. Ten Wizard teďka musí být strašně OP, kámo. 3, 2, 1, boom. Pojď. Já vám věřím, dáte to hrdinové moji, pojďte, já vám věřím, kámo, to je win, pojď, máme win, vyhráli jsme, jo. To je skvělá hra, já si nemůžu pomoct, mě to strašně baví, já si myslím, to budeš hrát konečně i proti enemákům, však v Clash Questu, kámo, v Clash Questu si hrál single player furt, kámo, to bylo úplně o ničem, popravdě, nebo jakoby ono, pokud by mi to šlo, tak mě to i více baví, ale prostě takhle online hry mám radši prostě, počkej, já jsem splnil hodně questů, kámo. Tak já si to, k čemu jsou ty oříšky, kámo, vysvětlete mi to někdo, počkej, tady jsem dostal něco. Jo, to je do pásu. A já si to asi můžu šetřit, já si to budu šetřit, kámo, v příštím videu uděláme opening. To Minera, Magic Archer, tady mám, k čemu jsou ty oříšky, jsou to vůbec oříšky? Jen se mi nesměje, takže tomu říkám oříšky. A je celkem dost odměn už. Nicméně mě Kubo psal, že můžu si nějak přidat creatora této hry do friendu, ale nevím jak. A připojím se do Supercell ID. Done. Let's go, kámo. To vypadá tak strašně hustě. Já nejsem v Beatstar vlastně ještě připomený. No, by the way, v Beatstar jsem taky točil video, ale já jsem to nechápal totálně, hlavně tam jsou copyright songy, já to nebudu točit. Já to asi nenatočím, já jsem mimo video si to connectnu, ať mám všechny hry. To vypadá hustě, jak tady mám úplně všechny Supercell hry. OK, guys. Já to asi ukončím a můžu vám zcela upřímně říct, tato hra vypadá úžasně. Reálně mě to neskutečně překvapilo. Těšil jsem se na tuto hru, i kdyby to byly ty kostičky, jak jsem vysvětloval, že jsem to tak chápal, jo, protože je to nová Supercell hra, aspoň jedno video bych si z toho natočil, ale popravdě mě to mile překvapilo.
překvapilo a neskutečně mě to zaujalo. Určitě budu točit další videa z tohoto, protože teďka mě to bude bavit. A pokud to bude bavit i vás, tak jedině dobře. Já rád, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já se loučím a u dalšího videa čus.